Vítejte v mé škole pro ženy. Jmenuji se Lenka Černá a jsem koučem, učitelem a mentorem. Ráda bych každou z vás naučila, jak se v životě cítit dobře a být šťastná. Ve vaší práci, v penězích, ve vztazích i ve zdraví. Prakticky a jednoduše. Tak pojďme na to. Jaký vztah máte sama k sobě? Máte se ráda a umíte se pochválit? A nebo se naopak kritizujete a neustále se z něčeho obvinujete. Pozitivní vztah sama k sobě, to je alfou omegou našeho životního štěstí. Pokud se máme rádi, umíme si říci o více peněz, žijeme v rovnocenném partnerském vztahu a máme také rádi naše vlastní tělo. Pojďme si dnes říci, jaké praktické techniky pro zvýšení sebevědomí existují. Prvním praktickým tipem, jak si navýšit své sebevědomí, je takzvané emoční zrcadlo. Jakým způsobem taková technika funguje? Velice jednoduše. Stoupněte si ráno před zrcadlo a řekněte si, mám se ráda. A nebo si zkuste říci, vážím si sama sebe. Možná se vám tato technika zdá jednoduchá, ale ona zas tak jednoduchá není. Praktikujte ji, dokud vám bude dělat dobře. V momentě, kdy vyprchají všechny emoce, je tato technika již zbytečná. Druhým praktickým tipem, jak si zvýšit sebevědomí, je takzvaný pozitivní seznam. Jednoduše si vezměte tušku a papír a napište si, co na sobě máte ráda a co obdivujete. Můžou to být hezké oči, štíhlá postava, to, že se staráte o blízké, anebo že jste výborná kuchařka. Některé ženy mi tvrdí, že vlastně ani nevědí, co je na nich pozitivního a příjemného. Zkuste potom zavolat kamarádce a zeptejte se jí, co by na vás ona prozradila. Pozitivní seznam si poté můžete nalepit na lednici, anebo si ho dejte do peněženky a kdykoliv je vám úzko anebo nepříjemně, tak si ji přečtěte. Nevím jak vy, ale já chci být sama pro sebe tou nejlepší kamarádkou. Chci se podporovat, mít se ráda a neustále sama ze sebou pracovat. Místo toho, abych se bičovala a nějakým způsobem sama na sobě nepracovala. Oprava vašeho sebevědomí vám může trvat několik měsíců a možná i let. Nezapomeňte, že pokud vám to samotné nejde, stačí spolupracovat se životním koučem, který vám může s osobní přeměnou pomoci. Každá z nás je strujcem svého štěstí. Nikdy na něj ale nemusíme mít praktický návod. Já vám jej ráda dám. Jmenuji se Lenka Černá a jsem průvodcem na vaší cestě za dobrým pocitem.